takže tato výstava vznikla i svým způsobem jako jubilejní jako oslav výstava této soutěže a zároveň nějakým způsobem zachycuje a dokumentuje vývoj českého obdobného obrazu za poslední desetiletí. Vznikla ve spolupráci s PAP týmem Olomouc a kurátorkou výstavy je Lenka Střeláková, architektem Viktor Takáč, který je zároveň vítězem prvního ročníku soutěžní té soutěže. Já jsem opravdu ráda, že tady ta výstava probíhá právě v GAMU, která se tím způsobem propojení s Akademií muzických umění zaměřuje na prezentaci současného umění a nových médií a fotografie pohodlného obrazu. Takže opravdu mě to moc těší a také je to na poměry GAMU velmi rozsáhlá výstava. Myslím, že tady se neprezentovalo tolik autorů. Tady 90 videí, 70 umělců. Ale děkuji všem, kteří se na výstavě podíleli, PAP týmu, Lence, Viktorovi a Dominiku Adamcovi, který výstavu instaloval a všem, kdo se podíleli na textech a propagaci. Je to velká příležitost, to za ní moc ráda předávám slovo Lence. Děkuji. Já se přidávám poděkování, skutečně to byla poměrně náročná, jako to vše tak organizačně i technicky vlastně výstava. Já bych asi měla promluvit o základním konceptu té výstavy, nebo možná jako 90 videí, aby se ta základní otázka samozřejmě byla, jakým způsobem pracovat s takovým materiálem. Nakonec jsme se rozhodli, že tu výstavu budeme strukturovat do takových třech rovin, které nějakým způsobem tematicky souvisejí s problematikou pohyblivého obrazu. Tou první rovinou je rovina archivní, otázka sběru a archivace pohyblivého obrazu. Tou druhou rovinou je s tím související samozřejmě otázka nějakého zprostředkování, prezentace, potažmo distribuce pohyblivého obrazu a ta třetí rovina je rovina jako nejobecnější na sebe jakousi teoretickou reflexi právě tohoto typu audiovizuální tvorby. Těm jednotlivým rovinám vlastně odpovídá i určité rozložení té výstavy v galerijním prostoru. Máme tu tři místnosti. Úplně vzadu můžete vidět archivní místnost, která prezentuje 9 pásemných vizí ročníky 2007 až 2015. Každé pásmo běží na samostatné televizi, každé pásmo má svého kurátora. V té druhé místnosti, kterou nazýváme showroom, je 10 televizních obrazovek. Ta místnost na rozdíl od archivu bude probíhat, nebo ta prezentace v té místnosti bude probíhat v určitých intervalech. Postupně tam představíme všechny ročníky vizí od roku 2015 do roku, tedy prvního 2007. Jedná se o tedy retrospektivní pohled na ty jednotlivé ročníky. A tam je 10 televizí, každý finalista toho kterého ročníku získá vlastně samostatnou televizi, kde jeho dílo uběží ve smyčce a diváci tak vlastně budou moci vidět jeden ročník, všechna díla promítaná simultánně. Ta další místnost a další rovina je tento otevřený prostor, který je zasvěcený teorii, která se vyžaduje samozřejmě odstup, takže tu nemáme žádná videa. Máme tu publikace z edice PAP, které se zase zabývají různými otázkami souvisejícími s problematikou toho obrazu, vlastně závěr výstavy, to znamená na začátku září. Tu proběhne několik kulatých stolů, které se zase budou týkat otázky archivace, distribuce, akvizice a dalších témat spojených s pohledným obrazem. Takto rozvrženou výstavu na té výstavní dispozici jsme se rozhodli předestřít zde přítomnému vizuálnímu umělci Viktorovi Takáči a rozhodli jsme se ho oslovit, aby
vlastně tuhle ideu nějakým způsobem architektonicky stvárnil. Proto předám slovo, aby nám přiblížil dál, jak ten vlastní koncept se realizoval. Jasná vlastně jako struktura nebo idea jednotlivých místností a jejich vlastně jako významů. Takže jsem nějakým způsobem jako přicházel k kolo už jako rozdělenému vlastně jako tíle. A můj vlastně nějaký hlavní vlastně jako zásah do té vlastně jako koncepce je vlastně nějaká forma vlastně jako spojování všech těch tří místností nebo vlastně jako definování toho, co jsou, dejme tomu, ty jiný vize, skrz to, že jsem třeba vlastně jako zažil jako současníků. Výsledkem vlastně toho jakoby spojování těch vlastně jako třech místností a třech dejme tomu forem nebo jako nějakých jako výstupů, tak vlastně jako ta zeď, která vlastně jako vznikla přes všechny tři vlastně jako jednu jako místnosti, která má být takovým nějakým jako vodítkem mezi nějakou formou vlastně jako vizuálního šumu, který vlastně jako je to za tou zdí, který můžeme jako nahlédnout a vybranými obrazy, které vlastně jako můžeme vidět tady vlastně jako kalej. A no, zároveň jenom tak jako jednoduše ta galerie vlastně jako má nějaký svoje vlastně jako nelehký jako prvky nebo tak jako determinovaný už nějaký tvar, nějaký jako takový jako nádech vlastně jako skrz jako architekturu, kterou už tady máme vlastně jako neustále jako opakovanou i v rámci jako forem vlastně různých výstav vlastně je takový jako zažitý koncepty, takže vlastně jako ta radikální vlastně jako zeď tím zářez, jakoby tím prostorem, to tuhle tu vlastně jako tu zaběhlost vnímání tohoto prostoru vlastně jako měla nějakým způsobem třeba jako narušit a trošku ten prostor třeba jako omladit. Takže to je za architektonické vlastně jako řešení. Dobrý večer. Takže my bychom vám teď rádi ve skutečnosti vysvětlili, co to vůbec ty jiné vize jsou. A jde tedy především o programovou sekci přehlídky Anna a Filmu, která ale vlastně vznikla ze stejnojmenné soutěže. A tato sekce se zabývá především problematikou současného umění podlivého obrazu a právě jeho prezentací, distribucí, archivací a nebo i kurátorství podlivého obrazu. Vlastně na PAFu pořádáme diskuzní kulaté stoly, kde se zveme jak odborníky, tak samotné umělce a snažíme se nějakým způsobem rozvíjet otázky, které se týkají produkce, prezentace a distribuce podlivého obrazu. A jak řekla Nela, jiné vize vznikly v roce 2007 a my jsme sami jako v šoku, že letos budeme mít možnost během léta zveřejnit 10. kurátora. Bude to kurátor, nebude to kurátorka, my to jméno zatím nezveřejňujeme. A vlastně díky Lence a tomu impulzu, že jsme mohli připravit tuto výstavu, nebo vlastně říct, že Lenka připravila za naší malé pomoci společně s Viktorem tuto výstavu, tak máme možnost nějakého bilančního nahlédnutí těch posledních 9 let. A z toho důvodu jsme se rozhodli nejenom připravovat i ten 10. ročník, který už je otevřený open call, zase se můžete hlásit se svými videi a finální 10. bude prezentována v nějakém modu instalačním a zároveň i v tom kinosále během PAFu, který proběhne zase na začátku prosince. Ale protože tato výstava sama poběží až do začátku září, tak ji ukončíme takovým malým sympóziem, které nevíme, nakolik bude atraktivní pro veřejnost, nebo se stane pouze takovou pro sebe uzavřenou rozhlasovou instalací, kdy společně s další dvojicí mých kolegů, s Lvou Polákovou, teoretičkou filmu a historičkou filmu a médií a Matějem Strnadem, řekněme, soudobým odborníkem na archivaci filmu a videa v České republice, tak
povedeme tři diskuze, tři kulaté stoly, kdy se pokusíme s našimi hosty uchopit nejenom jako nějaký historiografický kontext toho, jak se pracovalo s pojmovým obrazem, ale také se budeme snažit jako rozmělnit vůbec samotné uvažování o filmu a o videu jako o samotné kategorii v oblasti současného umění. Protože to, že vidíme zde archivní výstavu pojmových obrazů, je krásné, ale přitom ty obrazy sami mají být spíše rozpuštěné v kontextu toho vizuálního umění. Desítku, kterou vybírá každoročně jiný kurátor, kterého oslovujeme ať už z filmové nebo výtvarné oblasti, tak vybere 10 soutěžních děl, které potom prezentujeme na PAFu, a to právě v těchto dvou prezentačních bodech. Na PAFu tato díla také soutěží o cenu diváků a cenu mezinárodní poroty. A my se vlastně snažíme těchto 10 děl poté prezentovat po celý další následující rok, vlastně nějak jakoby, pracovat s tím pásmem nějak distribučně, a snažíme se vlastně o prezentaci v nějakých různých prezentačních módech, jako například loni jsme měli velkou výstavu divizí v Texasu, měli jsme site-specific instalaci na Islandu, anebo projekci v New Yorku. No, ale to nejsou zase tak, jakože jenom ty jiné vize se snažíme ty výběry pojímat jako to pásmo, nebo kurátoři pojímají ten výběr jako pásmo, které následně prezentujeme v různých jako kinosituacích, jak na vás zde naznačila, a funguje to jakýsi odtisk nebo výběr jedné z organizací, kterou je FAP, o tom, co se produkuje v oblasti pojímavého obrazu v České republice.